Česká televize uvádí britský seriál Helen Pace. To by mu se včil stýská po starým Benovi. Musel ho odbachnout. Obtěžoval vouce. Takový ho nemůžem držet. Jeho škoda. Lebo až na to on nebyl tak špatný bača. Co to je? Snídaně. Zase syrová ryba. Jak to? Pokaždý, když já připravuju snídani, tak ji dělám na sporáku, jako kulturní člověk. Když vaříš snídani ty, je to syrová ryba. Já to mám rád. Sushi je bezva. Můj bože, jenom 2 týdny jsme vydáni širému oceánu a ty jsi normální barbarský divoch. Jako já? Ano, jako ty. Ze všech pasažérů na parníku musím ztroskotat s takovým nablblým troubou, jako si ty. Jako já? Ano, jako ty. Na celém světě nenajdu takovýho přiblblíka. Ty jsi se mnou musel zůstat. Jako já? Pro boha přestaň říkat jako já, když na lodi není nikdo jiný než já a ty. S kým jiným bych tu asi mluvil? Já neříkám jako já. Musíš mít halucinace. Halucinace? Jo. Ty chceš tvrdit, že jsem zešílel? Jo, myslím, že ti přeskočilo. Myslím, že jsi úplně pomatenej, kámo. Myslíš? Jen si počkej, až nás zachránějí. Pak se ukáže, kdo je tu ťuklej. Na tyhle lodi je jenom jeden jediný magor a to jsi ty. Jako já? A další věc. Kam se to vytratíš každý ráno? V jednu chvíli sedíš se mnou na lodi a najednou si pryč. No, musím snad pro rybu k snídaní. Víte, my s Jedem jsme byli si dáchnout na Kanárech. Jo, jenom jsme si tam chtěli dáchnout. Správně, rybařili jsme, chytali jsme žraloky. Jo, dobrý žralok. A pak jsme chytali škeble. Dobrá škeble. A nakonec kočky. Jo, ne, špatný filcky. Dave. Steve. Jseš v cajku? No, 10 let tady, snažím se držet. Fajn. Na zítřek je to připravený. A co? Útěk. Jaký útěk? Útěk, co plánuju už celých 10 let. Skvělý plán. Steve, já už si to odseděl, v pátek mě propustí. Buď ticho a poslouchej. Zítra večer, 10 minut po večerce, prorazím hlavní bránu vězení obrněným transportérem. Transportérem? Proč to podnikáš teď? Proč si to neudělal před 10 lety? Víš, jak dlouho šetříš na obrněný transportér? Hele, Steve, na pátek mám zajištěný odchod. Nemáš. Ale jo. Pátek už budeš v Belgii. V Belgii? To radši strávím tady dalších 10 let. Budeš tam žít pod jiným jménem. Jup den Holičson. Čistič kanálu, jo? Pár let budeš dělat lopatu. Pak ti vyrobí kompletní plastiku obličeje a jsi volnej jako pták. Budu volnej jako pták legálně. V Lagosu, tam se ti bude líbit. V Lagosu? Hele, já nechci utíct, já nechci plastiku obličeje. A nechci bydlet v blbým Lagosu. Dobře, co takhle čile? Koukni, Steve, všechno nech na pátek, jo? Chci odtud vyjít legálně a pobejt chvíli se svou ženou, jasný? Dobře, jo, dobře. Tohle si přečti. Co je to? Její adresa v Marrakeši, bydlí tam už 6 měsíců. Jenkinsi, co pak se to děje? Odveďte toho muže, prosím, stejně je na odchodu. Tomu říkám vděčnost. 10 let plánování, pěkně ti děkuju, kámo. V pořádku, Jenkinsi? Jo, už to brzy bude za mnou. Přesně tak. Je to přichystaný na zítra večer. Podívejte se, aby nedošlo k omylu, jednou a provždy náš tým je čistý. U nás se v žádném případě anabolika neberou. Máte mý slovo. Tak to bylo patrně poslední slovo na toto téma od kapitánky našich atletek. Norme, když před chvilkou klepala ta dívka odnaproti, víš, co chtěla?
Já chtěla půjčit láhev mlíka. Ne. Víš, co chtěl doopravdy? No, ona doopravdy chtěla půjčit láhev mlíka. Dobře, tak měla říct, mohla bych si půjčit mlíko, prosím? Jinže myslím, že jí přitom šlo o něco jiného. O kafe? No, mene, ty prostě vůbec nerozumíš ženám. Se ženami nemám problémy, s tebou mám trable. Koukni, občas ženy neřeknou, o co jim přesně jde. Takže třeba například přijdu na disko a požádám holku o tanec a ona řekne ne. Co myslíš, že mi tím říká? No, nejsem zrovna Sigmund Freud, Gerete, ale možná ti naznačuje, že s tebou nechce tancovat. Tak je to možný, řekl bych, že jo. Zvlášť, jestli už tě tančit viděl. Tak je možný, že se mi pokouší říct něco jiného. A co, že by si chtěla půjčit láhev mlíka? Když požádám holku o tanec a ona řekne ne, je docela dobře možný, že mi ve skutečnosti říká ty. Jasně ráda bych si s tebou skočila, ty podsaditý králi sex. Ale nevím, nějak si nevěřím, že bych vedle tebe obstála, až začneš cirkulovat svým perfektním tělem. A co když řekne ano? To nevím, ano mi žádná neřekla. Tak počkej. Nějak si musím srovnat, co mi tím chceš říct, Gerete. Například, když jdu ráno do trafiky pro noviny a ta dívka za pultem mi říká, tady máte zpátky, vlastně tím myslí tohle, kéž by moje ruka vklouzla tam, co mizí ty mince. Jo, dost možná. A nebo ti myslí, ach, to je zase ten vůl, co si kupuje nedělní sport. To mám pořád přemýšlet, co je za tím, co říkaj? Je to tak. Myslím, že to dělá ženy mnohem záhadnějšími a sexy. Já tam jdu. Ahoj. Nezašel bys teď ke mně a nepomiloval se se mnou? Gerete, tu je to děvče od naproti. Chce si půjčit láhev mlíka. Lidé říkají, že jsme s Ronem v bankrotu. Vůbec se mi nelíbí přijít na buben. Radši bych to nechal až na duben. Tak jsem to slyšel já. Dopil se. Kde je na řadě? Já ne, ta byla na mě. Předtím jsem dával rundu já, teď poroučí Phil. Ne, já platil první. Jsi na řadě, Andy. Co? Jo tak, já si jen musím odskočit, hoši, ano, objednám, až se vrátím, jo? Vyrazit si večer s kamarády je pro Andyho Simpsona zlý sen, protože Andy patří k nešťastníkům trpícím rundu na mě fobií. Strachem z koupě jedné rundy. Dave, Andyho nejlepší přítel, nám vylíčí jeho případ. Tak nejdřív nám. Andy říkal, že zapomněl peněženku. Nebo si najednou vzpomněl, že nevypnul sporák a podobné věci. Pak už jeho výmluvy začaly být opravdu pitomé. Ale je na mě, chlapi. Dobře? To bude vážné. Drží si srdce. Srdce ne, spíš peněženku. A bože. Končíme, pánové. Končíme, pánové, prosím. Sakra. Pánové, konec. Tomu vyšlo. Promiňte, kluci. Už to bude dobrý, ale když jsem byl na záchodě, tak mě tam zmlátilo do bezvědomí 10 maníků. Hrůza. No, co si dáte? Už nám nenalije, Andy. Opravdu? To snad kecáte. Ne. Sakra, to mě mrzí, kuci. Hele, tak zítra je to na mě, jo? Nebuďte takový. Andy o svém problému ví. Hledá pomoc ve skupinové terapii. Sezení se koná jednou za měsíc a pomáhá těm, kteří se nedokáží přimět, aby zaplatili rundu. Cítí se tam nesvůj. Všichni ostatní jsou televizní produkční. Jmenuji se Andy a jsem rundu na mě fobik. Výborně. A teď, dokázal byste přečíst tato slova na tabuli? Já se vrátím, jen si odskočím na toaletu.
Stačilo půl roku a zdá se, že terapie zabrala. Andy je se svými kamarády v hospodě. Nadešel okamžik pravdy. Řekl jsem, vykašli se na polaroid a je to. Tak, kluci, co si dáte? Nevěřím. Ne, myslím to vážně. Co chcete? Jedno černý. Mě taky. Jeden ležák. Aha, dvakrát ležák, dvakrát černý, prosím, a jedno taky pro vás. Děkuji. Takže léčba zřejmě zabírá. Hm? No jo, před půl rokem bych asi nebyl schopný objednat takhle rundu. Hm, takže už jsi vylečenej? Jo, jsem. Fajn. 6.30. Co? 6.30. Mojte bože, už? Hele, musím letět vyzvednout ženu. Nejsi žena. Nikdy příště. Tak vám nevím, asi by se mi mělo začít říkat moderní alchymista. Já jsem totiž přišel na pradávný tajemství, jak se z olova dělá zlato. Ahoj. Oh, bože, miluju, když si mě takhle bereš. Chci tě. Chci tě. Viděl jsi ten film 9,5 týdne s Kim Basingerovou a Mickey Rourkem? On tam vyndal jídlo z ledničky, pomazal jí celé tělo a potom to všecko slízal. Chci, abys to se mnou taky udělal. A hned! Honem! Honem! Mám tady prejt a kuřecí stehna na karyl. Kam to chceš? Ahoj, Billy. Ahoj, Johnny. Ahojka, všichni. Otázka. Víš ty, kolik hodin teď je? Teď je čas oběda? Ne. Je čas na večeři? Ne. Je čas na panáka. Dneska vám ukážeme, jak v Anglii děláme koktejl. Chce to velký ocas. To se anglicky řekne tail. A mísu, to je anglicky kontejner. Abychom mohli připravit koktejl, pozveme si na pomoc kamarády. Správně, tak to je Gordon. A tady je Morgan. To je kapitán. Hip, hip, kapitáne. Hele, kdo přišel, to je Vladivar. On pochází z Warringtonu. Když si kamarády koupíte v obchodě, přijdou vás moc draho. Pokud se obtěžujete a platíte za ně. Krást v obchodě, to je vždy velká věc, vidíte. A je to také vždy velká pokuta. Tehdy, když vás chytnu. Když už máte kamarády pozvané na koktejl, je lepší a legračnější, když se promíchají. Mm-hmm. Ahoj, Gordne. Ahoj, kapitáne. Ahoj, Vladivare. Tak co, Warrington? To, aby měl koktejl ocas, víte? Teď, když je to smícháno, přemístíme všechno sem. Pak budeme velmi spumprlíkovaní. Spumprlíkovaní, to je velmi dlouhé slovo, že? My o tom umíme písničku. Bumby, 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 pijem jak dvě pumpy, ale pozor, na záchytku. Když budete pít svůj koktejl každý den, velmi brzy vám játra narostou, že budou jak obrovský balón. Nemáme čas, abychom vám to předvedli, ale máme tu jedny z dřívějška. Papa! Papa! Deník o vedení deníku. Vzbudil jsem se. Vstal z postele. A poznamenal si to do deníku dřív, než se mi ta událost vykouří z hlavy. Tak.
Rozkousal jsem jedno sousto topinky. Rozkousal jsem jedno sousto topinky. Vzal jsem si deník do práce pro případ, že by se během dne něco přihodilo. Poznamenal jsem si to. Hlaváte prachy! Ráno jsem utrpěl ošklivý šok. Zjistil jsem, že v severním Irsku mají banky svátek v jiný den než u nás. Domů jsem dorazil dřív než moje choť. Rozhodl jsem se, že ji překvapím. Zvoní telefon jedno, dvakrát, třikrát, zavěsili. Blbí recesisti. Tam. Ven. Tam. Ven. Tohle je hrob našeho bývalého nejlepšího kámoše. Bohužel se mu přehodila nehoda. No jo, na mou čest byla to nehoda. Byl v koupelně, náhodou uklouzl po mejdle. A hlavou vletěl přímo do kráječe na chleba. Co je s tebou, Lizy, ty frfňou soplená? Dej mi laskavě pokoj, Nolin. Dělej, Lizy, slož urychleně tyhle deky. Řekni mi napřed, jakým právem mi rozkazuješ. Tak se podívej, tímhle právem. A všecky vás varuju. Dokud mám největší kozy, rozkazy dávám já. To bys nikdy neřekla, kdyby to byla moje kámoška Bea. Ale Bea tu včil není, he? Sfarala do díry, že Bachařovi vrazila budku mezi ty svoje kozy. Beo, uklokaní ho Bobku, jak ses prosím tě tak rychle dostala z díry. Bachař dneska stáhl žalobu. Asi si užil, jak se mu napresovala glacnu mezi svoje sjednocený podvojný mlíkárny. Nemel, jak to teda přijde, že sebou tak příšerně mrskal, jako ryba, když je na suchu? Občas se každej musí nadechnout, Nolín. A tak jsem zpátky v prádelně. Má z vás někdo něco proti tomu? Mohli bychom s tebe bachařským fakanům udělat trampolínu. Nolín, tahle prádelna není pro nás vědost velká. A nepomůžou ani tvoje duty. Musíme makat dohromady, tak přibrzdíme, jo? Dobře. Tak padej zpátky do háku. Nebul, Lizy, ty už to máš jenom za 15 let. Já vím, jenom že mám depku, že je tu v báni, mám nejmenší. To není pravda. Vždy tě máš mnohem větší než stráž Mr. Robinson. Jo, že stráž Mr. Robinson je chlap. Já chci mít takový jako ty, Beo. Hele, Lizy, i když ti ty tvoje vise jak pokrývačový pytlík se hřebíky, co se dá dělat? Hele, slyšela jsem, že mít venku malý kozy je teď v módě. Jo, já svoje venku nosit nebudu, ať je to módní nebo ne. Já si je nechám pěkně schovaný. Buď bez obav, Lizy. Dokud já mám tyhle sty, žádná ti neskřiví ani vlásek na hlavě. Nebo bude mít co dělat se mnou. Beo, Beo. Co pak je, Dory? Už jsi slyšela o Big Brandalíně? Big Brandalína? To je ta, co se o ní povídá, že má jak dva zepelíny v klinči. Jo. Ne. To je bajka. Legenda. Legenda sem, legenda tam. Prej vyfásla 5 let a přijde to kroutit zrovna sem do Playtexvilskýho lochu.
Co? Je tu. Kam to jdeš, Beo? Vracím se do díry. Tak nadskle za 5 let. Ty, Jede, co to tu máš? Já ti nevím. Zkusil jsem head and shoulders i clear a furt se toho nemůžu zbavit. Accidents will happen. Sometimes things go wrong. And you need a word to express yourself. Something good and strong. So when you hit your thumb with a hammer, an ouch just will not do. When you drop that bowling ball on your foot, this is the word for you. Bollocks. Bollocks. Bollocks is a handy word. Bollocks. Bollocks. Bollocks is a handy word. In the English language, it is my favorite word. It may come as a shock to you, but it's used all over the world. In Sweden, skolbox. Wales, botlox. A word of international fame. In Japan, it's borrocks. Switzerland, borrocks. Linford Christie's middle name. We hope you've enjoyed Hale and Pace, but now we have to go. But we've got one thing to ask of you. Tell me, did you enjoy the show? And you say, bollocks. Bollocks. What a lovely thing to say. It's a load of bollocks. Bollocks. Now we've really made our day. This is your opinion on everything you've seen and heard. Then it's obvious you agree with us that bollocks, bollocks is a handy word. V českém znění hráli Ladislav Podměšil, Martin Velda a další. My máme tisíce dárců, doslova tisíce, vážně. V tom případě musíte mít velkou zásobu spermií. Mm-hmm. Povězte, co děláte s těmi spermiemi, které jsou pročlé, abych tak řekl? Brejtro, doktore. Dobrý.